Čau, zdraví vás Souky a vítám vás u dnešního videa. Po dlouhých letech končí jedna velká éra. Arsenal opouští Arsène Wenger. A v dnešním videu si představíme 10 možných kandidátů na toto místo. Ještě než začneme, tak si můžete všimnout úvodní strany našeho časopisu a v komentářích najdete odkaz na celý časopis, kde se na fotbal koukáme trochu jinak. Dole si můžete všimnout ukázky z knížky o Mourinhovi, která by mohla změnit váš pohled na fotbal. Teď už se ale dostaneme k mým kandidátům. Vybíral jsem jak trenéry, kteří jsou momentálně volní, tak trenéry, kterým se v současném týmu příliš nedaří, anebo ty, kteří touží po nové výzvě. Jako prvního jsem vybral Carla Ancelottiho, který v průběhu této sezóny přišel o místo v Bayernu Mnichov, kde ho nahradil Jupp Heynckes. Carlo je trojnásobný vítěz ligy mistrů, vítěz anglické, italské, francouzské i německé ligy. Myslím tedy, že k tomuto zkušenému Italovi netřeba více dodávat. Dalším kandidátem je Thomas Tuchel, bývalý trenér Borussie Dortmund, který dokonce v zimě odmítl nabídku Bayernu Mnichov a už dlouho se právě o jeho příchodu spekuluje. Za mě lepší varianta než Ancelotti, protože v týmu Arsenalu jsou typově podobní hráči jako v jeho Borussii a nemusel by tak úplně překopávat herní styl. Jako třetího a čtvrtého jsem vybral bývalé hráče Gunners, skvělého záložníka Patrika Vieru a bývalého kanonýra Thierryho Henryho. Patrik Vieira momentálně trénuje New York City a Henry se vyjádřil, že by v budoucnu velmi rád trénoval právě Arsenal. Osobně si ale nemyslím, že tito zmínění hráči zatím mají zkušenosti na to vést tým, jako je Arsenal. Pátá možnost je Luis Enrique, který naposledy působil v Barceloně, kde dokázal vyhrát všechny trofeje. Za zmínku stojí především treble z roku 2015. Tento muž je podle mého názoru ideální varianta na pozici trenéra Arsenalu, hlavně proto, že Arsenal se snaží hrát pěkný ofenzivní fotbal a tento trenér by s nimi mohl dosáhnout i dobrých výsledků pomocí atraktivního fotbalu. Šestá a sedmá možnost. Tam jsem zařadil dva trenéry, kteří momentálně ve svých týmech nemají úplně jistou pozici a často se spekuluje o jejich odchodu. Unai Emery sice s přehledem vyhrál francouzskou ligu, ale v lize mistrů selhal proti Realu Madrid. Vedení PSG má velmi vysoké cíle a chce co nejdříve vyhrát Ligu mistrů, takže je otázka, zda tento muž dostane ještě šanci. A další je Antonio Conte, který není spokojený s prací vedení ohledně přestupů, protože mu kupují pouze průměrné hráče a navíc to vypadá, že se Chelsea letos neumístí v top 4. Ale tato varianta je za mě velmi nepravděpodobná, protože Arsenal je pro Chelsea velký rival a Conte by to podle mého názoru neudělal. Další možnost je Leonardo Jardim, který nyní trénuje AS Monaco a minulý rok dovedl tým do semifinále Ligy mistrů. Z toho týmu ale odešlo dost hráčů a v této sezóně tak Monaco nedokázalo PSG konkurovat. Proto by tento trenér mohl dostat šanci v týmu, kde bude mít kvalitnější hráče. Poslední je Diego Simeone. Tento obrovský srdcař dokáže ze svého týmu dostat vždy úplné maximum. Nedávno jsem dělal analýzu hry Atletika Madrid, která vám právě teď vyskočila. Diego je určitě jeden z nejlepších trenérů světa, ale v kádru Arsenalu podle mého názoru nemá tak kvalitní defenzivně laděné hráče, jako právě v Atletiku. A proto by se nemohl spoléhat jen na defenzivu a smrtící protiútoky. Máme tady tedy 10 trenérů, kteří by teoreticky mohli Arsenal od příští sezóny vést. Do komentářů mi napište váš názor a důvod, proč by měl vámi napsaný trenér usednout na lavičku Arsenalu. Na rozumné komentáře rád odpovím. Na závěr bych chtěl říct, že nový trenér to nebude mít vůbec jednoduché, protože fanoušci Arsenalu budou hned očekávat úspěch, ale pravděpodobně bude chvíli trvat, než si hráči s trenérem sednou a pochopí jeho myšlenku fotbalu. Taky určitě nebude jednoduché zvládnout nejtěžší a nejvyrovnanější ligu na světě. Uvidíme. Každopádně sám se velmi těším na oživení Arsenalu. To je pro dnešek teda všechno. Do komentářů napište svůj tip. Zatím se mějte. Čau čau. Dubnové číslo našeho online časopisu Fotbal netradičně je k dispozici ke stažení a stále zdarma. Najdete v něm také můj článek o cestě na Ligu mistrů, zároveň se podíváme na hořký konec Wengera, případně talentovanou dvojici McTominay-Werner, ale také na méně známé kluby i ligy, které na YouTube nerozebíráme, jako například bělehradské derby, italské Chievo a spoustu dalších článků s unikátní grafikou.